Mnozí z vás se mě ptají, kdy konečně představím Wi-Fi Leaks, protože trpí stejnou úchylkou jako já. Chtějí svůj telefon zneužívat k úplně nesmyslným, bláznivým a úchylným účelům, jako například zaměřování a zachytávání okolních Wi-Fi sítí. Já vám teď vysvětlím, proč to zatím možné není, hlavně z výkonnostních důvodů, ale i z optimalizačních důvodů na Androidu. Ale abych to mohl vysvětlit, musím vůbec představit tu aplikaci a zhruba zevrubně popsat, jak funguje. Čili když aplikaci spustím, tak aplikace začne poslouchat na Wi-Fi a na GPS. To znamená, že když Wi-Fi na pozadí vnitru Androida si osahá okolní Wi-Fi sítě a aktualizuje svůj seznam okolních sítí, no tak tento seznam pošle této aplikaci. Stejně tak, když získám novou GPS polohu, vidíte, že tady teprve hledám polohu, no tak prostě tu polohu pošle této aplikaci. Já už jsem teď polohu chytnul a to znamená, že se mi tady aktivovalo toto tlačítko, kdy mohu začít nahrávat. V podstatě já často tu aplikaci používám i způsobem, že fakt někde jdu a jenom se chci podívat, co je tam za okolní sítě a jaké mají zabezpečení, ale nechci nahrávat, čili skutečně teď vůbec nic nenahrávám, pouze skenuji okolní sítě. Teprve, jakmile zmačknu toto tlačítko, tak v podstatě nastane jenom ten rozdíl, že tyto hodnoty, které tady se zobrazují v tom seznamu, ty poslední vždy nahoře, se začnou ukládat do SQLite databáze na externím uložišti. Tím externím uložištěm může být teda ta externí paměť třeba tohoto Nexusu S, jinak to bude SD karta. Zde už je první velký takový problém, se kterým v podstatě nic neudělám, a to je zvláště u těch starších nebo obecně u všech SD karet, nemluvím teď o externí paměti, tedy u toho Nexusu S, ale u klasických SD karet, tam bude asi problém s počtem cyklů, protože tady se skutečně ukládá hromada informací a když tuhle aplikaci budete používat celkem velkou dobu nebo dlouhou dobu, třeba rok, budete úpěnlivě zaměřovat, tak tam klidně může být 100 tisíc, 500 tisíc nebo i klidně milion zápisů na tu SD kartu a každá SD karta má určité omezení, co se týče těch cyklů, a já se prostě bojím, aby vám ta SD karta potom neodešla. Takže toto ještě budu muset nějak vyzkoumat, sice nevím jak, ale nic s tím neudělám, protože ta databáze je příliš velká na to, aby mohla fungovat v té interní paměti, kterou má každá aplikace vyhrazena, v té nedostupné vnitřní paměti. No, takže po technologické odbočce jenom popíšu, co se tady děje na tom displeji. Kdykoliv jde chytnu novou Wi-Fi, tak ta poslední se zobrazí zde nahoře. V podstatě já nechytám Wi-Fi, ale chytám ty seznamy Wi-Fi. Jo, takže teď si mi tady vyskočil .NET a teď TrianGate, ale je to v podstatě celý seznam Wi-Fi a toto je vždycky ta poslední v pořadí. Ty ostatní objevíte tady v tomto seznamu. Tady vlevo vidím zabezpečení té aktuální Wi-Fi sítě, která svítí zde nahoře. Tady vidím její MAC adresu, tady vidím poslední polohu, GPS polohu. Ta poloha se mění každých 10 metrů a to je takový limit. No, vpravo tady vidím pak RSSI, to znamená sílu signálu té Wi-Fi sítě. Čím větší číslo, tím samozřejmě lépe, ale jsou to záporné hodnoty, takže minus 1 je vyšší signál než minus 90. Ale minus 1 nedosáhnete, ani když tady ten telefon položíte přímo na router. Tam dosáhnu možná minus 5, minus 15, ale záleží podle konstrukce toho routeru, podle kvality antén, jak na telefonu, tak na tom routeru a tak dále. Běžně dosahujete, nebo dosahují tady v místnosti kolem minus 70, 60, minus 80 a venku, když osahávám ty okolní sítě, tak tam je signál minus 80, minus 90. No a tady ještě vpravo v těch řádcích vidím odchylku v metrech, takže 50 metrů odchylka, rychlost 0, protože telefon se samozřejmě nepohybuje. No a zde už je ten seznam Wi-Fi sítí. Já jsem to už řekl, ale ještě to zopakuji, protože to možná není úplně jasné. Toto není seznam unikátních Wi-Fi sítí. Jo, já tady mám v tom seznamu nějakých 20 položek, ale to neznamená, že už jsem zachytil 20 unikátních Wi-Fi sítí. Pouze, že jsem chytnul 20 měření z toho Wi-Fi senzoru.
ty Wi-Fi sítě se opakují a to je na tom právě to nejdůležitější, protože tím, že ty sítě chytám opakovaně i při tom jednom průchodu kolem té sítě, tak ty sítě chytám s různou charakteristikou, s různým signálem nebo s různou sílou signálu RSSI v různé poloze a tak dále. A v podstatě zhlazováním nebo průměrováním těchto poloh, nejen se o aritmetický průměr, ale o vážený průměr, v podstatě zpřesňuji ty polohy. Je tam jedna nevýhoda. Celý tento balík hodnot musím porovnávat zase přes PHP script s MySQL databází na serveru. A teprve pak vznikne ta výsledná hodnota, ten unikátní router. To znamená, že tyto hodnoty všechny musím nahrát na server a to je taky pěkná zátěž. V tuto chvíli, jelikož používám klasický web hosting s PHPčkem, nemůžu udělat to, že tady tento celý seznam po celodenním měření, kdy může dosahovat délky několika tisíc záznamů, prostě ho nemůžu jen tak nějak uploadnout jako soubor, což by trvalo pár sekund a server si to pak nějak tam zpracuje. To prostě nejde, protože mám běžný web hosting, kde ten PHP script může běžet maximálně 4 sekundy a za tu dobu by zpracoval možná setinu těch záznamů. Takže to prostě není možné a dokud nepřejdu například na nějaký App Engine nebo na nějaký server, kde neustále běží na pozadí nějaká sledovací aplikace, která postupně zpracovává ty hodnoty, tak do té doby to hold bude fungovat tak, že jakmile začnu nahrávat z tohoto telefonu tuto obrovskou databázi na server, tak v podstatě to budu realizovat pomocí klasického HTTP getu, to znamená, že v tomto případě, když budu mít seznam dlouhý třeba 5000 položek, tak položku po položce, jako kdyby budu volat HTTP get, to znamená nějakou webovou adresu. No a to je samozřejmě náročné. Na desktopu ani tak ne, já jsem to doposud nahrával s tím způsobem, že jsem tu databázi, která je na externím úložišti přes má storage, prostě stáhl do počítače a tam přes textovou aplikaci jsem to uploadnul na server, kdy se to uploadovalo velmi vysokou rychlostí okolo 20 až 30 záznamů za sekundu. Takže i u těch rozsáhlých databází, které měly třeba 5-10 tisíc záznamů, když jsem fakt to měřil celý týden, tak to bylo rychlé během několika minut. Na tom mobilu je to i 10x pomalejší. Skutečně tady v tom cyklu se musí otevřít tedy nějaké HTTP spojení, musí se tam poslat data a v případě úspěchu ta položka z této databáze se musí smazat. Tím je vyřešena nějaká si atomicita a čistota té databáze. Nicméně je to strašně pomalé. Není to pomalé málo, je to pomalé strašně. Kdybych tady měl 5-10 tisíc záznamů a spustím to nahrávání, tak to bude trvat možná i několik hodin. Jo, ono by to nevadilo, je to služba, která běží tady nahoře, já si to za chvíli spustím, ale je to samozřejmě otravné, žere to baterku a tak dále a už je tam zase problém s tím procesem, že on trvá dlouho a mezi tím vy můžete přijít třeba o internetový signál, tím pádem se to přeruší, je to prostě složité, takže lepší je možná, nevím, nahrávat to přes noc někdy, kdo ví. Tak. Teď jak to vypadá v praxi, já tady klepnu na menu, mám tady ruční obnovení, to znamená, že se mě ten Wi-Fi scan provede ručně, ale to já teď nepotřebuji. A dám uploadovat dump. Čili jakmile teď klepnu na uploadovat dump, tak se začne se nahrávat asi 5000 nebo 8000 měření, které už jsou v databázi nad rámec tady toho nového měření. Takže bude to trvat asi hodinu a já budu doufat, že se to nepodělá, protože to dělám úplně poprvé teď s mobilem. Tak. Aplikaci už můžu klidně vypnout a vidíte, že tady mám nahoře ikonu probíhající služby. Já když se tam podívám, tak vidíte, že tady mám Wi-Fi Leaks 20 záznamů uploadnuto, 30 záznamů uploadnuto, 40 záznamů uploadnuto. Vidíte, že to je velmi pomalé, ale strašně úplně pomalé. Já jsem schválně omezil i tu interakci té nahrávací služby s tím grafickým rozhraním, protože i to zpomaluje, takže se tam skutečně ty data aktualizují jenom každých 10 záznamů, ale teď mám teprve 80 záznamů, no 90 záznamů, je to skutečně hrůzostrašně pomalé, myslím si, že ten telefon takhle teď bude pracovat skutečně, no myslím, že klidně i víc než déle než hodinu, ale takový je prostě úděl těchto aplikací. A k tomuto musím směřovat. Tak, telefon teď funguje, já ho klidně můžu vypnout, protože to prostě si pracuje dál na pozadí. Je jenom důležité, aby ten telefon teď byl připojený k internetu.
No a co se děje na displeji? Teď tady upravím kameru. Podívám se na monitor. Tak, toto jste už možná viděli, to je ten můj statistický výstup, který se přepočítává vždy o půlnoci a je to vlastně takový obecný výstup té celkové databáze již unikátně zaměřených Wi-Fi. Takže vidíte, že v tuto chvíli jich mám skoro 10 000. Je tady rozlišeno, které jsou otevřené bez šifrování, které používají webko, VPA1, VPA2, případně ostatní spíše exotičtější šifrování. No a pak tady máme seznam nejčastějších SSIDů, to znamená názvu sítí VDVIP, protože to takhle se hlásí routery nebo Wi-Fi routery nebo access pointy od O2, ty domácí. No a pak internet, Eduroam, to jsou nějaké školní, Muni VPNka, jsem v Brně, Masaryka univerzita, mám tady také VUT Brno a default, to je taky velmi časté. No, já se podívám, kolik informací nebo měření se již tady z toho mobilu, co mě leží na stole, nahrálo a to měření teď ručně aktualizuji. Tak, dáme refresh. A vidíte, že už mám 9974, čili přibylo jich asi 100, ale opět říkám, přibylo 100 unikátních routerů, ale mezi tím projelo třeba 300 měření. Takže takhle funguje Wi-Fi Leaks. V tuto chvíli zatím jenom nahrávám data na server. Zpřesňuji databázi. Opět, pokud mi řeknete, tady toto přece dělá hromada tady těch různých služeb, aplikací, kdy můžu skenovat okolní Wi-Fi. Ano, ale ani jedna, co jsem se tak díval, skutečně nemá žádnou nějakou pokročilější algoritmizaci nebo pokročilější výpočty zpřesňování té polohy. Oni prostě vemou aktuální polohu v GPS senzoru a přidělí to aktuálně zaměřené Wi-Fi sítě. Maximálně udělají jenom ten primitivní aritmetický průměr. Ale toto zpřesňování vůbec nefunguje. Tady některé ty unikátní routery nebo ty MAC adresy těch routerů jsou už zaměřené třeba 150x. Jeden Wi-Fi router je zaměřený 150x ze všech různých směrů a tam už se to zpřesňuje skutečně na jednotky metrů, tam ta přesnost může být do 10 metrů klidně v mnoha případech. Zatímco když bych tady chodil po městě a zaměřoval Wi-Fi jenom v podstatě tou aktuální GPSkou, tak tam ta odchylka může být třeba 30 metrů. Což by nevadilo pro takový ty informativní účely. Důležité je, že v tu chvíli jsem byl v tom signálu, čili bych ten signál tam chytnul. Ale pokud chci tady podle těchto zaměřených routerů pak vystavit i vlastně navigační systém po vzoru Google, takový experimentální, tak potřebuje, aby ty referenční vysílače takzvané byly co nejpřesněji zaměřené. Protože když budu odvozovat svoji polohu na základě špatně zaměřených vysílačů, tedy triangulovat polohu na základě špatných vysílačů, no tak i ta výsledná poloha bude velmi špatná. A já chci samozřejmě docílit polohy, která bude přesnější než v případě Google.